Víte, ultramaratone znamená, nevíte ve svých, kolik tě, 55? Kolik tě, říkám, že se ta chlapa může? 61 roku. A on pořád strašně běhá, jako, už nám jeho řekl asi pět akcí, že měl důležitý závod někde, a on je fakt vyhrál, sice ve své kategorii, že? A je to fakt šampion, jo? To je, mi se to líbí. A podle mě na světě nejvíc vždycky hudba a sport. Nic mě nebavilo v životě víc. Takže Jiříku, moc díky, že jsi přijel z Fumenka. Zůstaň s námi ještě na děkovačku, jestli u jeho střední síně tam nějaké to místečko. Ať jsi s náma. Moc díky, že jsi přijel. Umění a svoboda, to je krásné tričko. To máme ze švédské kaple, víš, že jo? Je to tam. Tady jo. Jiří!